Už 7 let je v prostějovské nemocnici umístěn baby box. Speciální schránka, kam může matka zcela anonymně odložit své dítě, o které se nedokáže či nemůže z různých důvodů postarat. Za celou tu poměrně dlouhou dobu zatím použit nebyl a musím říct, že jsme tomu rádi. Sestřičky z jednotky intenzivní péče mají ten baby box stále pod dohledem. Ačkoliv prostějovský baby box dosud nenašel své uplatnění, alarm na dětské JIP se rozezněl už několikrát. Čas od času tady máme planý poplach, který velmi rychle vyřešíme. Nějakého 1 až 2 zvědavce za rok máme. Baby box je opatřen dvířky, která lze otevřít jen jednou, dokud stálá služba nevyzvedne dítě. Uvnitř je teplota 37 stupňů, aby děťátko nebylo podchlazené. Pro osobu, která dítě do schránky uloží, je tam lístek s informací, co se bude dít dál a jak dítě případně získat zpět. Dostaneme signál na jednotku intenzivní péče v řádu asi vteřin a máme klíče k tomu babyboxu a to dítě si vyzvedneme během minutky dvou. Technická zařízení podobná současným babyboxům se v Itálii používala už ve 12. století.